Ahoj všichni, vítám vás u dnešní Medball Masterclass. A jak už jsem zmiňoval, ty Masterclass budou vždycky na určitý téma a bude to hodně do hloubky, takže se dneska budu snažit vám předat co nejvíc, co se týče tréninku s medicimbalem a jeho použití a všechny další věci. Myslím si, že je to pořád hodně podceňovaná modalita, nebo respektive jako pomůcka, kterou my můžeme používat v tréninku, ať už pro běžnou populaci nebo pro sportovce. Takže dneska se vám pokusím říct maximum. Samozřejmě neukážu vám všechny cviky nebo prostě úplně všechno se do té masterclass jako nevejde, ale samozřejmě pokud budete mít otázky nějaký následující a samozřejmě pořád budu přidávat nějaký další materiály v průběhu času, takže ještě se pak třeba dotkneme nějakých dalších cviků nebo nějaký další věci, které se dají použít vlastně s medicimbalem. Třeba hodně se to týká té pliometrie, což bude další masterclass, která bude následovat po této. A ta bude taky hodně rozsáhlá a pravděpodobně jako pliometrie, tak ten Medball Masterclass bude na 2 části a já se budu snažit vždycky nebo každý video, aspoň co se týče těch masterclass, držet zhruba do 1 hodiny a potom víceméně to stopnu, abyste měli dostatek času střebat ty informace a samozřejmě ne vždycky máte čas sedět u počítače 2 hodiny, takže budu se snažit vždycky to dávat zhruba 45 až hodina, abyste dokázali držet pozornost a pak se dostaneme k té druhé části. Takže jdeme na to. Co si dneska odnesete, nebo respektive co si odnesete z celé té prezentace. Budeme se bavit o tom, pro koho je to vhodná tréninková modalita, ať už je to běžná populace nebo sportovci. Dotkneme se skill acquisition, což je získání dovedností, nebo respektive to kontinuum, jakým způsobem my získáváme ty dovednosti, jak se to v našem těle a v naší hlavě, centrální nervový systém, jak se to tam odehrává všechno. Dotkneme se taky rovin pohybu, protože to je za mě určitě důležitý zmínit. Je to důležitý parametr, co se týče i tréninkového procesu, nejenom počty opakování a odpočinku a tempo a tak dále, ale přemýšlet nad tréninkem i v jakých rovinách toho pohybu se pohybujete nebo pracujete s tím daným klientem nebo ve vašem tréninku, takže toho se dotkneme taky. Dotkneme se hrudní páteře, respektive hrudního koše. Dotkneme se určitě infrasternal angle, což je vlastně úhel toho hrudního koše, jaký jsou vlastně parametry nebo respektive specifika pro určitý definice toho hrudního koše. Neříkám, že půjdu úplně do hloubky, protože budu připravovat i prezentaci na hrudní koš, nebo respektive obecně jako na páteř, ale myslím si, že v kontextu toho Medicine Ball Masterclass je důležitý tenhle segment zmínit a probrat ho trošičku do hloubky. Potom se podíváme na program design a periodizaci, takže si vysvětlíme, jak už pro běžného člověka nebo pro sportovce, co se týče pre-season, pak off-season, kdy jsme na začátku off-season, pak jsme někde v uprostřed a pak jsme třeba na konci a pak in-season. Takže to všechno zmíníme nebo probereme, plus samozřejmě nějaký program design těch cviků. Pak se koukneme i na rozdělení těch cviků, technický model, to znamená nějaký rady nebo v podstatě cues, jak navíc toho člověka, aby ty věci dělal správně, aby ten pohyb měl nějakou úroveň. A pak se dotkneme nějakých bonusových drillů pro akceleraci, protože Medicine Ball je skvělý implement pro tohleto.
A pak se koukneme na Medball Circuit, což je v podstatě forma nějakého kondičního tréninku, který je taky vhodný, ať už pro běžnou populaci nebo pro sportovce a je to fajn, zase je tam nějaká obměna a je tam spoustu nových pohybů pro toho daného člověka, takže si myslím, že ty Medball Circuits jsou velmi dobrý, když to umíte nebo dokážete zakomponovat do toho tréninku. Pro koho a proč v podstatě používat ten trénink toho Medicine Ballu? První, co vás asi určitě napadlo, tak to bude pro sportovce, kteří rotujou, to znamená jakýkoliv týmový sport, a bavíme se hokej, fotbal, házená, volejbal, víceméně jakýkoliv sport, jakákoliv aktivita, kterou děláme, tak rotujeme. Takže pro jakýhokoliv atleta se bude hodit trénink Medicine Ballu, nebo implementace určitých drillů pro určitý sportovce, a je úplně jedno víceméně, jaký sport to je. Bude se to samozřejmě hodit i pro běžnou populaci, což ne úplně spousta lidí využívá, protože mi přijde, že většina lidí si myslí, že odhazovat medicine bally je jenom pro atlety, protože dělají ten sport, ale z mýho pohledu je velmi velký využití i pro běžnou populaci, protože běžná populace se víceméně pohybuje jenom hodně v sagitální rovině, to znamená jako dopředu, dozadu, a to je právě ten problém, kdy oni vlastně neznají žádnou jinou cestu, jak to tělo může pracovat, takže je fajn jim představovat i právě jiný roviny toho pohybu, což Medicine Ball dělá velmi dobře. Pak je to nebo ten Medicine Ball vlastně jako přemostí v podstatě ten trénink do té reálné praxe, když to tak řeknu, je tam forma už nějaký výbušnosti a rychlosti v těch rotacích, jo, takže ten trénink z toho Medicine Ballu je pak hodně podobný určitým pohybům v tom vašem jako reálném sportu, který děláte, takže by měl mít reálně docela velký přenos, jo, do toho výkonu. A pak, jak jsem zmiňoval, ty Medball Circuits jsou fajn pro ten fat loss, ale samozřejmě i pro jump up, z toho důvodu, že je chcete dostat vlastně z té sagitální roviny a nechcete, aby pořád byli prostě, jo, dopředu, dozadu, ale právě tam vměstnáte i tu frontální, i tu transverzální rovinu, o který se ještě budeme bavit. Samozřejmě další komponent, který můžeme zmínit, je trénink středu těla, jo, jak už jsem zmiňoval, přenos do toho reálného sportu, tak je tam vlastně přenos síly z té spodní poloviny těla do té horní poloviny těla, takže vy učíte vlastně ten transfer z nohou vlastně přes ten trup a ruce doručují ten medík, nebo respektive ten pohyb. A rotace boků a hrudníků při stabilním středu ve vysokých rychlostech, což je další věc, která se přibližuje vlastně tomu reálnému transferu do toho vašeho sportu. A pak samozřejmě můžeme se bavit i o zlepšení mobility kotníků, kyčlí a hrudníků, když ty drily s tím Medicine Ballem dobře uchopíte, tak se můžeme bavit o tom, že zlepšujete právě mobilitu určitých kloubů, nebo respektive mobilitu samozřejmě i se stabilitou. A myslím si, že to je třeba tohle je zrovna jedna z opomíjených věcí, které podle mě velmi dobře fungují na zlepšení právě jako těch kvalit určitých kloubů. A pak samozřejmě zlepšení stability ramene, lopatky a středu těla, jak už jsem zmiňoval. Vyrovnávání nějakých svalových disbalancí, i když samozřejmě budu úplně upřímný, vždycky budeme mít nějakou svalovou disbalanci lehkou, budeme vždycky trošičku někde malinko jako křivý, není reálný, aby jsme prostě byli úplně extrémně symetrický, protože jako naše tělo není symetrický a nikdy jako úplně na 100% jako nebude. Samozřejmě my nějakým způsobem můžeme ovlivňovat ty svalové disbalance tím, že budeme trénovat na jedné straně, dělat třeba trošičku víc a budeme to jakoby vykompenzovávat v úvozovkách, jo, ale zase je to jako
beru to s rezervou vždycky tohleto, jako nějakým způsobem chcete ovlivnit ty svalové disbalance nebo nějaký rozdíly mezi pravou a levou částí těla, ale nicméně vždycky tam nějaký rozdíl trošičku bude. Jo, nechceme, aby tam byl nějaký extrémně velký, ale nikdy to nebude úplně jako 50-50. Další věcí, která je za mě jedna z nejdůležitějších, co se týče ať už pro Gen Pop nebo pro ty profesionální sportovce, je to zábava. Jo, jako když odhazujete medík, tak je to zábava. Jo. Je zábava prostě vzít tu kulatou věc do ruky a prostě házet s ní rány vozem prostě. Uh, kdy ho chcete v podstatě zničit, jo, a vybijete se a je to prostě, je to fajn, jo, s něčím říznout prostě co nejrychlejc, co největší silou. Takže upustíte samozřejmě pro ten jump up, když prostě spoustu lidí má stres a tak dále, tak je to dobrý ventil, jo, toho, že oni se prostě jako vymlátějí s tím medicimbalem v tom tréninku, takže za mě i tohle je velký faktor vlastně, proč ten medball trénink zařadit do toho procesu. A teď bych se chtěl dotknout jako obecně tréninku jako takového, nebo proč si myslím, že ten medball trénink je fajn. A když se bavíme o specializaci, tak na jednu stranu je v uvozovkách skvělá, v uvozovkách, ale vlastně jako není. Protože my, když chceme být dobrý v tom sportu jako takovém, tak samozřejmě musíte se specializovat, musíte se věnovat tomu sportu naplno, ale do určitý míry ta specializace vlastně uh, omezuje tu šířku těch skillů, kterými dokážeme obsáhnout jako atleti, jestli mi rozumíte. To znamená, že já když třeba budu mít hokejisty nebo nějakého atleta, tak já nechci z něho udělat jenom skvělýho hokejistu, ale mým cílem vždycky, a už to říkám dlouho, nebo prostě za tímhle si stojím už dlouho, je to, že já z toho člověka chci udělat jako komplexnějšího atleta, jo? Takže samozřejmě specializace je fajn, ale do určitý míry a vy chcete z toho atleta hlavně udělat prostě jako pohyblivýho člověka, který dokáže reagovat na určitý stimuly, jo? A dokáže pracovat se svým tělem, ale ne jenom v tom specifickém prostředí, jo? Chcete, aby dokázal fungovat i jako v odlišném prostředí trošičku, protože tomu dává další jako variabilitu toho výkonu, jo. A čím vyšší variabilitu vy vlastně máte toho pohybového systému, tak tím větší volnost v podstatě máte v tom daném sportu, který pak hrajete, jo. A to tělo se dokáže poradit s různýma situacema velmi efektivně, což je jako primární cíl a ty nejlepší atleti tohle umějí úplně ze všeho nejlíp, jo. Být co nejvíc jako komplexní a dokážou reagovat na určitý stimuly v tom daném sportu a mají jakoby na výběr jako z desítek jakoby možností, jak se s tou danou pohybovou nebo daným pohybovým úkolem jako popasovat. Když to vztáhnu na ten tradiční silový trénink, tak teď myslím to, že když bychom dělali jako klasický trojboj, bench press, dřep a deadlift, tak vy tímhletím tréninkem a jako negativně ovlivňujete v podstatě ten fasciální systém nebo ty pohybové tkáně v tom těle a snižujete právě tu variabilitu toho pohybu, jo? Což znamená jako ta rozmanitost těch pohybových vzorů. Já se tady teď nechci bavit o nějakých fasciálních systémech a že jako trénujete medicimbalem a tak dále, ale spíš mi jde o to, že vy když děláte jako 3 pohyby dohromady, tak prostě a děláte jenom tyhle ty 3 věci, jo, jako když se bavíme o tom silovém trojboji, tak vy jste dobrý v těch 3 věcech, ale viděli jste někdy, když silový trojboj začne běhat? Nebo nějaký bench pressař jenom, který se třeba, no, nemusí to být silový trojboj, ale když takovýhle jako silový atlet běží, jo, ty lidi se pohybují jenom v sagitální rovině, jo, ale když prostě máte běh a sprint, a což je z mýho pohledu úplně jako nejvyšší level jako dovedností, skillů jako toho těla a jako nejvíc komplexní vlastně jako cvik pro to tělo, uh,
tak jako naše tělo neustále rotuje. Jo? Není to o tom, že jako, samozřejmě běžíte rovně, jo? Ale to tělo neustále rotuje, kyčle, ramena. A prostě v tom kontinuu se pořád pohybujeme. A my, když vlastně opustíme tuhle tu rozmanitost toho pohybu, tak vlastně negativně to ovlivní ty naše pohybové dovednosti nebo pohybové možnosti a vlastně stane se z nás prostě velmi nepohyblivý člověk. A poslední věc, k tomu medball tréninku skvěle se hodí na rozvíjení rychlostní síly a rychlosti. Jo? Když to vztáhneme na tu silově rychlostní křivku, takže to je něco, co já jako používám už dlouho a medball trénink je jako nedílná součást každý off-season, in-season vlastně pro ty sportovce, ale hlavně v tom off-season se toho uděje nebo z toho naházíte nebo odházíte jako nejvíc. Takže to je za mě velmi dobrá jako modalita pro rozvoj těch kvalit. Když se podíváme na vysokou a nízkou variabilitu na tomhletom grafu, tak to v podstatě znamená, že čím větší variabilitu máme, tím lepší progres můžeme udělat. Takže jak jsem zmiňoval, ta variabilita pro toho atleta nebo toho sportovce je velice důležitá pro to, aby on dokázal vyřešit určitý pohybový úkoly mnohem s nás nebo líp. A právě proto ta raná specializace nebo úplná specializace není vždycky úplně optimální a může se to samozřejmě týkat i dětí. Čím ranější specializace je u těch dětí, tak my jim nedáme vlastně tolik nebo takový objem těch stimulů z různých sportů a ta variabilita pro ně pak není tak velká, nebo oni nemají tak velkou, tudíž prostě nemůžou tolik progresovat, to tělo nezná určitý směry, určitý a, pohybový vzory, který se učíte v nějakých jiných sportech, jo, takže to je ten princip toho, že já chci z toho hráče udělat lepšího atleta, nejenom lepšího hokejistu, nebo nejenom lepšího fotbalistu. Jo? Je to o tom, že vy chcete z toho hráče udělat prostě člověka, který dokáže reagovat na určitý stimuly a v tom daném sportu a aby byl prostě úspěšný. Jo? A není to jenom o tom dělat prostě jednu a tu samou věc pořád dokola, ale vystavovat ty hráče nějakým jiným stimulům. A to jim pak umožní progresovat z toho dlouhodobého hlediska. Tady ta obrácená pyramida, kterou mám od Bena Prentice, v podstatě všichni siloví kondiční trenéři, od kterých jsem se učil, nebo za těch posledních 10-11 let, co v tom prostě ležím, tak všichni tlačili hrozně jako sílu a síla je to nejdůležitější, co můžete udělat. Já s tím na jednu stranu souhlasím, síla je důležitá, měli bychom trénovat samozřejmě sílu, od toho jsme jako silově kondiční trenéři, nicméně není to jediná konstanta vlastně v té rovnici. Jo? Důležitý je právě trénovat tu rychlost, nebo tu quickness v podstatě, nějakou vytrvalost, flexibilitu, koordinaci a nějaký balans. A vy právě tímhletím otevíráte prostor nebo zvětšujete ten rezervoár těch skillů, zvětšujete tu variabilitu toho atleta a tudíž on se stává lepším, šikovnějším. Daleko líp se dokáže adaptovat. Jo? A není to jenom o té síle. Samozřejmě ta síla do určité míry je velmi důležitá, ale když se dostaneme do určitého bodu, tak už je to vlastně úplně zbytečný pak trénovat dál tu sílu. Jo? Není tam ten přidaný benefit, když vám někdo dřepuje 250 kg a pak bude dřepovat 280 kg. Jo? Je to prostě ten přidaný benefit pro toho hráče jako není optimální. Jo? Úplně stejný to je s pliometrií. Jo? Dřív se tvrdilo, že nesmíte skákat div jumpy, pokud nedřepujete dvojnásobek váhy na svůj dřep. Jo? Takže samozřejmě určitý level té síly tam musí být. Myslím si, že 1,5 násobek váhy třeba na dřep
dvojnásobek, minimálně dvojnásobek třeba na deadlift, tak je fajn. Samozřejmě uh, je to je to hrozně individuální, jo? Nemůžeme to vztáhnout na jakýhokoliv hráče nebo na jakýkoliv sport. Jo? Když to vztáhnete na určitý sport, tak prostě nejde říct, že musíte zvednout tolik a tolik, nebo tenhle ten hráč v tomhle tom sportu musí zvednout tolik a tolik. Jo? Je to hrozně individuální a spousta hráčů, kteří jsou třeba v NHL nebo v NBA, tak si myslím, že jako nesplňují z 90% některý silový kritéria, jo, prostě nejsou tak extrémně silný třeba, jo, jak podle tabulek, já nevím, a jakýhokoliv silově kondičního trenéra, jo. Takže jenom chci říct, že ta síla je důležitá, ale samozřejmě jsou další faktory, které ovlivňují ten výkon a je dobrý na ně brát zřetel a vlastně zakomponovat je do toho tréninkového procesu. Teď se podíváme na ten skill acquisition, získávání těch dovedností. Je to v podstatě a, 3 fáze, kterýma prochází to naše tělo, respektive 3 fáze toho učení, kdy si osvojujeme nějaký skill nebo nějakou dovednost a v podstatě z té kognitivní fáze přes tu asociativní až po tu automatickou fázi, kdy vlastně ten skill už umíme. Takže teď si projdeme v rychlosti jednotlivý ty fáze. Takže jak jsem zmiňoval, ta kognitivní fáze, učíme se ten pohyb na začátku, ten pohyb je nejistý, pomalej, často je to nekoordinovaný, jo, to tělo neví, jakým způsobem se s tím poprat. Je tam velká mentální náročnost, musíme se na to hodně soustředit. Ta efektivita toho pohybu je velmi nízká, jo, a samozřejmě děláme nějaké chyby, takže je tam musí tam být určitá vazba od toho trenéra, nebo třeba když se vidíme v zrcadle, ale samozřejmě nějaký rady nebo nějaký cues od toho trenéra pro toho cvičence jsou velmi dobrý. Nebo samozřejmě o tom je ten program design, že vy toho člověka dostanete do pozic, nebo vymezíte mu nějaký prostředí, v kterém je on úspěšný. Jo? Samozřejmě je to pro něj nový pohyb, ale vy ho nějakým způsobem omezíte nebo pomůžete a třeba podložíte mu patu, podložíte mu palec, opřete nebo rozšíříte mu těžiště, jo, to znamená, že on se třeba chytne reku a tak dále, takže prostě spousta věcí se dá udělat pro to, aby ten člověk byl úspěšný. Samozřejmě, i když z začátku ten cvik třeba není úplně optimální nebo není tak dobře koordinovaný. Pak máme asociativní fázi, kdy ten základní pohybový vzorec už máme zvládnutý, začínáme to propojovat, už to začíná být i jako plynulý, dokážeme určitým způsobem tolerovat nějaký tempo, jo, už se na to nemusíme až tolik soustředit a nicméně je to plynulejší ten pohyb, už víme jako co děláme, ale pořád ještě to není automatický. Jo, ale už ten člověk si uvědomuje, OK, tady jsem udělal chybu, tady jsem vytočil špičku, nevím, tady mi shiftla pánev do strany a tak dále. Už ten člověk dokáže jako navnímat ten pohyb jako takovej. A pak se dostáváme do té automatické fáze. Pohyb je plně zautomatizovaný, nepotřebujete vědomě myslet na tu techniku, jo. A pohyb je efektivní, konzistentní, prostě tělo ví, co má dělat, jo. A, což je ten ideální stav, kdy vy vlastně nemusíte vynaložit žádnou nějakou extrémně velkou mentální náročnost na ten cvik, jste efektivní, máte konzistentní provedení a dokážete se adaptovat a improvizovat v průběhu vlastně toho cviku, jo, takže třeba, protože já mám rád vzpírání, tak prostě, když už máte navzpíráno několik let, tak už prostě jste schopný se adaptovat nebo improvizovat v průběhu toho cviku, někdy to prostě ne úplně dobře chytnete snatch, jo, nebo ne úplně dobře doskočíte do spodní části toho cleanu, a teď prostě to tělo je natolik schopný, že vy se s tím dokážete poprat a teď se vracíme zase zpátky k té variabilitě. Vy dokážete v těch kýčlích prostě najít ten, tu schopnost se dostat vlastně z té spodní části, i když to nebylo úplně optimální, jo, dopadnutí. Takže
ta automatická fáze vlastně přichází s tím, že máte ten pohyb vlastně zvládnutý jako na 100% a jste velmi efektivní. Takže tohle jsou ty 3 fáze toho skill acquisition nebo získání těch dovedností. A já tady mám ještě jednu tabulku, kterou jsem myslím převzal od Erika Kresyho. A to je v podstatě úplně ten stejný postup v podstatě získání té dovednosti, akorát on to má rozdělený vlastně na 4 fáze, ne na 3, jo, takže vy máte vlastně unconscious incompetence, to znamená, že vy vlastně nejste vůbec schopný dělat ten skill, jo, a nejste efektivní, pak nějakým způsobem už jste ten conscious incompetence, už ten skill zase umíte, jo, ale nejste úplně efektivní. Pak už jako nějakým způsobem ten skill umíte, ale pořád je to s nějakým effortem a pak je unconscious competence, že prostě dokážete udělat ten skill a je to automatický. Jo. Takže vlastně tohle je ten samý postup, akorát jsem vám tady chtěl dát víceméně 2 pohledy na to, jak určitý lidi vysvětlují ten koncept. Tohle to bylo, jak jsem zmiňoval, tohle bylo od Erika Kresyho. Ty první 3 fáze, které jsem tam zmiňoval, tak si myslím, že tohle je z prescriptů. Takže to jsou v podstatě, když bych to shrnul, to jsou fáze toho učení a my toho člověka nebo toho našeho atleta chceme dostat co nejblíž vlastně té automatické fázi, kdy vy nemusíte přemýšlet nad tím skillem a je to prostě pro vás absolutně přirozený a automatický. Teď se podíváme na roviny pohybu, jak už jsem zmiňoval v předešlých slajdech, nebo už jsem je zmínil ty roviny, tak máme sagitální, frontální a transverzální rovinu. V té sagitální rovině jsou pohyby v přímém směru, ve frontální pohyby do stran laterálně a transverzální pohyby rotační. Většina lidí se pohybuje hlavně v té sagitální rovině, a málo už v té frontální. Samozřejmě i ta frontální rovina může pro nás znamenat split squat a jakýkoliv různý varianty split squatů a nějakých výpadů, protože samozřejmě vy tam dáváte nějaký shift té pánvy, takže už je tam ta frontální rovina jako zakomponovaná. Takže to nutně nemusí být jenom prostě dřep bokem, jo, nebo nějaký cossack squat a tak dále. A úplně ta nejmíň zakomponovaná rovina, kterou ty lidi mají v tréninku, je ta transverzální. Samozřejmě, jak jsem zmiňoval, naše tělo, ať dělá cokoliv, tak pořád jako rotuje, takže ty lidi jako rotují taky, jo, ale není to samozřejmě v takovém množství jako profesionální sportovci nebo jako lidi, kteří prostě hrajou sport, který je jako hodně rotační, takže ten skill té rotace a jako zpřístupnění té transverzální roviny pro ty lidi je extrémně jako náročný. Když prostě řeknete prostě hobíkovi, který nikdy nehrál sport a sedí 8 hodin na židli, tak prostě kdyby měl jít v tréninku nějaký odhody medicimbalem, jo, tak to bude vypadat jako šíleně. Jo, takže ta transverzální rovina je vlastně, když to vztáhnete jako na náročnost, tak ta sagitální je vlastně nejlehčí, pak je frontální, ta je trošičku náročnější a ta transverzální by byla v podstatě ta nejtěžší. Jo, takže i co se týče toho programingu, tak vy chcete začínat tím jako nejjednodušším, tak začínáte nejdřív sagitální, frontální a pak se přehoupnete do té transverzální, která by měla být z těch rovin v podstatě to nejnáročnější nebo nejsložitější pro ty lidi pochopit. Jo? A jak jsem zmiňoval, je to dobrý faktor, který je důležitý zohlednit, co se týče toho tréninku. Jo? Takže vy chcete postupně představit všechny ty roviny těm vašim atletům nebo prostě klientům.